kůdelu z rasismu a ostrovní média další důkaz nepotřebují. Kůdela je vinen. Ve stínu obvinění však zanikají jiné důležité okamžiky zápasu Evropské ligy. Měli bychom také mluvit o Ondřeji Kolářovi. Letos uběhlo 90 let od úmrtí mladého golmana Celticu Johna Thompsona, který zemřel po střetu s hráčem Rangers. Nikdo by neměl hrát takovým způsobem, aby někomu přivodil vážné zranění. A nedochází pouze k přehlížení nebezpečné hry hráčů Rangers. Kampaň proti Kudelovi může mít vliv i na budoucí vztahy mezi Čechy a Skoty. Blíží se totiž mistrovství Evropy, kde se oba národy střetnou v základní skupině, navíc přímo v Glasgow. Už nyní Thompson nedoporučuje Čechům, aby do Skotska jezdili. Atmosféra je vyhrocená. Nechci, aby Skotsko bylo pro Čechy nebezpečné, ale blíží se euro a v médiích zaznívají různé věci, po kterých roste napětí. Vůbec se však nemyslí na to, jaký dopad to má na běžné lidi. Bernard Thompson žijící v Česku vidí odlišnosti ve vnímání rasismu na ostrovech a v tuzemsku. Odrážejí se i na smyslu pro humor. Nemyslím si, že jsou Češi rasisti. Žijí zde a cítím se tu vítán. Britové jsou citliví na zcela jiné věci. Češi si říkají rasistické vtipy, ne však nutně s rasistickými úmysly. Jiří Šlégl, CNN, Prima News. Slavný hokejový trenér Vladimír